Polka, valc, tango, čača nebo jive, to jsou jen některé ze společenských a latinskoamerických tanců, které o víkendu zněly Rychnovským společenským centrem. Dům dětí a mládeže Dčko připravil jako každý rok i letos taneční soutěž o Krištofa a Krištůvka. Sedm a 60 tanečních párů, výhradně začátečníci. Rychnovská soutěž je známá tím, že otevírá dětem brány do světa tanečního sportu. Naučí se, kde je prezence, naučí se, jak jsou jednotlivý kola, jaké je systém hodnocení, takže tady to vlastně funguje úplně stejně jako na profesionálních soutěžích. Tančí děti od 4 let. Kluků je málo, a tak občas vidíte spolu tančit dvě děvčata. Nechybí odborná porota, hodnocení ani medaile. Dneska se samozřejmě ukazuje, že ti začátečníci mají někdy i s tím rytmem trošku problém, takže určitě první rytmus. Pak je potřeba přihlížet také k té technické kvalitě jednotlivých kroků. Určitě charaktery tanců jsou velmi důležité, takže i ten charakter tance. No a samozřejmě musí také ten pár k něčemu vypadat, musí být krásně oblečení a musí samozřejmě mít i pozitivní náladu. Jsou opravdu potom také páry, které vynikají v jednotlivých věcech a jsou páry, které uceleně už mají všechno. Moc pěkná soutěž, tradiční soutěž. Chtěla bych poděkovat hodně organizátorům, panu řediteli a popřát všem ty nejlepší výkony. Uznání zaslouží všichni malí tanečníci. Za odvahu, nadšení a vytrvalost. Krištof a Krištůfek je pro ně start sportovní kariéry.